Ta by ti maminka dala, ale... Ta by ti dala. Nemáte nějakýho syna? Já nemám syna. Jsme hodný, že jo? Přítele hodnýho. A že jsme hodný? Strašně hodnýho. Ukažte mě ještě ty Pana Josefa. Já jsem viděl pečku. To je škoda, to se neví. A čekáš, že jsme hodný? Prosím? Že jsme hodný. A já se... Máte 4 koruny. Je, tak děkuju. Děkuju na vlak. Děkuju. Já jezdím na Černoch a oni já průvodčí a bratří říkají, vyzkuste si v nových přísedách. Já říkám, zrovna pršelo, byla zima. A já říkám, Pane průvodčí, já takhle ty mě tam vystoupit, jo, moje nohy bolejí, jo. A já nemám 2 koruny na vlak, jo. Říkám, nechte mě projet do Velimy. Říkám, mám to za 2 koruny. Tak mě nechte, nepodrazujte mě nohu. Mě podrazil až nohu průvodčí. No, jak jsem utíkala, on mával, pískal, jo, a já utíkala, on mě málem podrazil nohu. Ty vole. No. A všechny čekání do nových si projedou, to je zajímavý. A já neprojedu nic. Já si prožíme Tak, ale. No vy nemáte peníze. On mě fotí, že jo? A vy nemáte žádnou práci. Ne, já jsem doma furt, já beru na tohle. Co máte? Jsem připoukaná celá kovový, jo. Je to kovový a dokola jsem připoukaná. Takže když si chci pomilovat, tak musím to fliknout a teprve na mě vleze. Tak to jo, takže když se chci pomilovat, to ten típek Pane vedoucí, můžu přijít tak dobře, v pondělí můžu přijít. Nezlobíte se na mě, budu na vás myslet. Tak děkuju. Tak naschledanou. A kde bydlíte? Naschledanou. Baráku. No. A vy se ještě milujete? No. Fakt? Ještě jo. A s kým? Tak mějte se. A vás chtěli moc ráda naschledanou. A vás chtěli bohody. Není chudej, strašně. A kolik bude? Strašně chudej. Jestli to je pan Josef? Cože? Je to pan Josef? No. Berete důchod aspoň? Beru. Kolik berete? No, jde to. Kolik? Jde to. Kolik tak přibližně? 7. Tak docela dobrý. Přijďte nějaký věci z refle. Zbyšíčka. 7 korun. Jdeme. To je zbytečný. To je kafe. To je kafe. To je hodně. Budu mít kafičku dneska večer. Přijďte ven. A budete se milovat. Kolik je hodin, nevíte? Hodně, já vám to řeknu. Bude dětí peklo. 15:20. Půl čtvrtý. A to mám psát ještě. Jdete až 5, jo? Kam teď budete? Já? Tady. A kde bydlíte? Kde teď? Krásně, už je doma, už je na zastávce. A kde pracujete? Jako řečník? No. Jsem chytrej. A kolik? To znáte. Já jsem z Velimy. Jo. Ano. Je, to se nevěděla. Dejte mi říct, kolik chcete. No, teda to se nevěděla. Dejte mi říct, kolik chcete. Cože? Dejte mi říct, kolik chcete. Kafe, dejte mi říct, kolik chcete. Jako máte to druhý. Šupnete na to druhý. To druhý máte. Cože, tolik kafe to jdeme. Ale víš co? Takhle
se dělá. Ještě pospadá, podá. Tak máte to na druhý. Krávo. To druhý, to začí to. Tam to je. To je prázdnino. A to můžete zadarmo, jo? Může. To je zbytek. Čeho zbytek? To je kafe. To bude předtím. To už vám stačí, ne? No, moram potřebujete dost dobrý kafe na to milování. No, já se ráda. A dělá vám to dobře. Jo. A pojďte, máš prdel. Máš všechno ještě. Ty krávo. Jak nový to je už. To je jak svině. 6 minut. Tak se uděláme si nějaký dokumentární film. Pokud to pořádně. Udáně to koukejte. A ještě tvořím nebo něco? Mám. Dám, jo. Dám píču, ale. Pani, já jsem vaše mobil. Tak si rozdělej, tak to je váš, no. Tady máš. Já si naučím. Mám to stojí 8 000. To prodáte. To máte důchod. Vy jste ještě bohatý, víte. My máme zase na sem 20 000, jo. Je. A co mi za to dáte vy? Kafe. Kafe. To vám stačí. Ty vole, to je dost silný kafe na milování. To máte na celý víkend. To mám. To máte 11 korun. A jak tak můžu? A kde berete vodu? Kde berete vodu? Máš studnu. No a kde máte vařič na to, na kafe? Jo, kolísku. Že? Odlučenou kolísku. Jasný, chápu. To má co? To jmenuje. Tak prodejte naušnice. Jo, já jsem je dostala, jsem ráda, že je mám. Aha. A vy už nemáte žádnou rodinu? Ne. Všichni umřeli. Jak to? To je smutný. Je. Jak to, že všichni už umřeli? No, taky že už je to 20 let. A kolik máme? Kolik bys je? Tak 50. No, je. To se ještě má dát dračice. Jo, ještě víc. Tak 60. Ještě víc, prosím. 56 máme. Ano, je. Myslíš dračice, ty jo? Vypadá to tak na 20. Já Počkej. Teda se si mluví. Tak ahoj. Čau.